jaký máš pocity po tom, co jsi získal novopečený titul mistra světa? Ty jsi mi spát. Peťo, natáčím video, jak se cítíš před svým finálovým zápasem v K1. Máš mluvit do mikrofonu. Dobrý den, vítám vás v našem interview. Jaký máš pocit, že dcera vyhrála dvě medaile? Čekal jsem víc, no. Jaký? Dvě zlatý jsem čekal. A jedno z těch bude špatný. Jako špatný, jsme hrozně zklamaný. Už asi nikdy nepovedeme. A jak to hodnotíš ty? Jaký to je mít dvě placky ze světa zlatý? Je to fajn, že jo, se ti budu povídat. A jak by si ohodnotila svý soupeřky? Jak který? Nigérie byla docela dobrá. Feďo, kde myslíš, že byla chyba v tom semifinálovém zápase, že se ten Negr ještě zvednul? Tuším, střejmě dobrý odív. Nigérie. Lerun, jaký to je čekat 14 hodin na zápas dneska v hale? No. Jak se cítíš před svým finálovým duelem? Úplně zle. Vyhraješ? Musím, ecka. Jaký je to být táta dcery, který má dvě medaile? Dobrý pocit. Nikčo, co ty, jak se ti tady líbí poslední den? Dvě placky? Myslíš, že bude trenér rád? Pane trenére, jak jsi prozatím spokojen s našimi výsledky? Spokojen jsem velice, všechny plní taktický pokyny, takže nemůže to být ani lepší. Díky. Tome, co to tvý finále slavný, kde byla chyba? Proč ti to nedali? No, chyba byla v tom, že jsem toho frajera měl přijet, samozřejmě nevyšlo to, nebyl den, tak bohužel. A nemyslíš, že ti rozhodčí drobet zařízli, že jsi šel s Němcem? No, tak myslím si, že jsem měl trefenější údery, ale tak bohužel nedali mi to. Jsme v Německu, tak bylo jasný, že prostě to dají Němcovi. Lukáši, jak se ti líbí na mistrovství světa v Německu? Moc ne. Co se ti stalo, prosím tě, můžeš nám to říct? Ale mám moc novináře v lásce a nebudu moc dělat rozhovory na televizi. A úplně. Uštrul tě lhat do ruky? Neskoro tak. Je vidět, že jsi mírně zatrplý, nechám tě být. Verča akorát vylezla po svém finálovém zápase nad Němkou. Jak se ti to líbilo? Ale jo, bylo to docela dobrý. Pár rán jsem dostala, ale... Jakou jsi měla taktiku? Taktiku? Kopat. Bylo to vidět, bodovala si nohama. A co si myslíš o soupeřce? Proč jí to dali? Tak je to Němka. Já jsem tomu věřila, že to vyhrajem. Asi protože je to Němka. Nic víc asi k tomu nemám. Ale máš radost, ne? Ze stříbra. Jo! Daří! Jo!